Ahojte, dneska pokecáme o tématu virtuální realita. Nemám tady sebou žádné brýle do virtuální reality, ale byl jsem jednou v takové herně na virtuální realitu a musím vám říct, že si myslím osobně, že je to budoucnost hraní her. Bohužel ještě není dořešené to, že potřebujete na to více prostoru na VR hry, ale ty tituly, které tam jsou, taky není jich moc, ale když jich přibude hodně, tak já si myslím, že virtuální realita vás pohltí a že budeme všichni hrát takové hry. OK. Byl jsem tam sice dávno, ale zase mi to připomněla jedna hra, která má vyjít na virtuální realitu a jmenuje se Half-Life Alyx a říkám vám, je to fakt drsná hra, jo. Ten pohyb a takhle, hádanky, střílet tam můžete, zabíjet nějaké obludy a tak. Ti, co znají Half-Life starší, tak to určitě znají. A nyní to bude ve virtuální realitě. Já strašně se těším a možná to bude ta jedna z těch her, co to rozjede a ostatní velká studia tam půjdu do té virtuální reality taky a dají tam všechno do toho, aby měli svou super hru na virtuální realitu. Nejsem úplně u virtuální reality zastánce Beat Saberu, hrál jsem to a to tehdy ještě nebyl takový boom na internetu a všude a neprodávali to ještě Facebooku, hrál jsem to dávno předtím a mě takové hry až tak nebaví, jo, sekání a to, není to úplně ono, jako jo, je to dobré, je to v klidu, ale není to úplně to, co bych ještě viděl jako tu hru, která donutí lidi fakt skoro každý týden třeba chodit na VR a nebo si to koupit domů, když to potom ty ceny klesnou samozřejmě. Blbé je to, že potřebujete k VR-ku samozřejmě prostor, no. A kvalitní komp, anebo kvalitní ty brýle, no, které stojí dost peněz. Které by byly bez komp. Třeba. A proč to říkám? Protože jsem byl na VR-ku, zažil jsem tam pár her a strašně mě bavilo třeba střílení z luku, za prvé. Potom mě tam bavilo taková příběhovka, jo. Normálně, představte si to, jsem byl na stole a nade mnou byl velký nějaký obr, jo. A já jsem si tam připadal úplně jako malý, anebo velký pavouk, jo. Takhle z takového světa si myslím, že by ty hry dostaly úplně jiný rozměr, že jste úplně malý. A všechno okolo vás je velké. A nebo naopak, že jste úplně velký a všechno je malé. Jo, ve virtuální realitě si fakt jako můžete představit cokoliv a je drsné prostě, jak to funguje. Nevýhoda zatím, která není vyřešena až tak dobře, je pohyb. Jo? Zatím se tam normálně nemůžete procházet po té místnosti, nebo takhle. Nemůžete, protože nemáte velkou místnost, a většinou ty hry ani s tím nepočítají, že byste měli obří místnost a v nich se mohli pohybovat, tak se pohybujete většinou skokově a nebo se prostě ta postava hýbe a vy se nehýbete, ale to prý není dobrý. No, jsem slyšel od ostatních lidí, že lidem bývá z toho blbě, když se ta postava hýbe a vy se stojíte na místě. Ale skokově jsem to zažil, byl to tak, že jak jsem měl tu střílečku s lukem a šípem, tak jsem vždycky musel vytáhnout šíp, brát tam luk a vystřelit a mohl jsem vystřelit do takových brán a když jsem vystřelil do té brány, tak mě to přesunulo na to místo, což bylo jako zajímavé, no. Bohužel je tam ten problém s chůzí, ještě to není dořešené, ale to skákání z místa na místo je asi nejlepší řešení, no. Že budete furt stát na místě a budete skokově se pohybovat, jo. Tam, kde zamíříte šipkou, tak tam půjdete třeba, jo. Myslím si, že ten Half-Life, ta nová hra, co teď vyjde, že to bude mít dobře udělané a že to bude už jiná liga a postupně se na to budou nabalovat na tohle to ovládání ostatní, jo. Podle mě docela je VR-ko srovnatelné s TikTokem, jako, protože TikTok tam se taky tancuje, nevím, na hudbu a dělají blbosti, jo. Takže tam můžete sekat
jak v tom Beat Saberu a v takových hrách, jo, takže to vypadá tak vtipně, že všichni tam tancují a takhle. Naštěstí se v Beat Saberu nespíváte, tam máte písničku, ale může to vypadat podobně, jo, je to prostě začátečnický produkt. Nebo vypadá to tak aspoň zatím. A lidi ještě neví, jak ho používat a co je v tom úplně to super. Já jsem to zažil, říkám, je to úplně jiná liga od normální klasických her. PlayStation na to nemá, počítač na to nemá, prostě když dostanete ty brýle a když budou srovnatelné s počítačem a dostanete nějakou fakt super hru a nejste úplně tvrdý hráč, nějaký, nevím, FIFA, protože ta FIFA bude komplikovaná na to, tak si užijete spoustu zábavy i s tím a jako možná i víc než s počítačem, protože se fakt ocitnete v jiném světě. Jo? Takže tip ode mě pro vás je, navštivte nějakou tu hernu s virtuální realitou a zkuste si to. A popřípadě si kupte virtuální brýle časem, protože myslím si, já osobně, že v tom bude budoucnost. Je to neskutečné, kam se to posunulo a je to úplně jiná liga. Jo. Já taky chci říct, že samozřejmě asi nebudeme hrát a sedět u toho 4 hodiny, protože se většinou bude u toho dle mě stát. A ty... Ta hodina, myslím, že stačí, no. A to mě napadlo, kdyby se u toho sedělo, tak by to stejně bylo lepší než komp. Prostě kdybyste měli brýle a sadili u toho a ovládali to jakkoliv, tak by to stejně furt bylo lepší než komp. Tam se musí prostě vychytat jenom to ovládání ve virtuální realitě. Bude to fakt masakr. Připravte se na to. Nebo střílení oblud, jo. Jak vám to tam říká. Nebo jumpscary budou lepší, že? Se otočíte a obluda na vás. A obluda na vás. To nebylo připravené, ale drsne, že to mám. Takže chtěl jsem vám povědět o virtuální realitě. Ti, co ještě nezkusili, tak zkuste, určitě doporučuji. Je to masakr, co se tady blíží a budu strašně rád, když na to udělají hodně her a já myslím, že když na to bude hodně her, tak hodně lidí to bude kupovat a bude cena dolů pěkně a pak se tady budeme bavit ne o PlayStationu a o, i když PlayStation má taky VR, a o Xboxu, ale budeme se bavit o HTC Vive a o Oculusu a o dalších, jo. Teď si zrovna nespomínám, ale vím, že tam je ještě jedna firma taková známější, no nevadí. To jsem chtěl povědět a docela jsem se rozkecal o těch hrách, ale je to zábava. A užívejte zábavu a život. Čeště.